Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z hry Assassin's Creed 2. Minule jsme skončili, no když si to vlastně vezmu, skončili jsme tak, že na livestreamu jsem pozbíral všechno, co šlo. A všechny vyhlídky, co zatím byly odebřené, tak jsme si se synchronizovali. A já se chci ještě podívat k Leonardovi, protože ještě mám nějaké kodexy z livestreamu, které jsem mu předtím neodnesl, takže to můžeme udělat dneska. A dneska bych chtěl i udělat nějaké ty kopky. Dneska asi... Jo, tady máme všechno. Nějaké kopky, aby jsme udělali taky dneska, co bude taky dobrý. A o čem bych chtěl mluvit dneska, než tam doběhneme, tak je hlavně Gamescom. Gamescom 2014 zatím ještě teda probíhá, ale včera, když natáčím této video samozřejmě, tak byla konference Microsoftu a Sony. A musím říct, že jsem velice zklamaný teda, co udělali například s Tomb Raiderem, Tomb Raider Rises, to takhle jmenuje, že tam vlastně, že to bude exkluzivita čistě jenom pro Xbox One teda. Že vlastně se otočili zády k fanouškům série a jenom se teď soustředí vlastně fanouškům série na Xbox, na PlayStation a PC. Nevím, ještě neřekli, jestli to bude exkluzivita po celou dobu, nebo jestli to bude jenom časová exkluzivita, jestli to potom třeba vyjde i na ostatní konzole a PC. To se ještě neví, ale říkám, skočíme k Leonardovi a bude cutscena a po té cutsceně si ještě teda něco povíme k tomu dál. Leonardo! Ezio, so good to see you. How can I help you? Haha, you found another one! How exciting! Yes, we just switched these two lines and then shuffled them left. Done. OK, bylo defišováno 3 stránek kodexu, super. V Trulici je ve vile 1800 florinů, OK, takže my půjdeme nejdřív hrobka Hašašína, no nebo hrobka Asasina prostě. Dále co to, co Sony se povedlo za velký milník, je 10 milionů prodaných kusů PS4 za 9 měsíců po vydání téhleté konzole, což je neuvěřitelné číslo. A myslím, že v této generaci konzolí to PlayStation vyhrál, nebo respektive Sony na plné čáře. Tak, tady půjdeme do té kopky, tudy vidíte, jak to hezky svítí, takže to znamená, že to je kopka. Grazia, stay away from the artwork on the walls. And when your men paint the dome, take care not to disturb any of the sacred relics in the lanterna on top. They are the most important artifacts in our church. Yes, yes, Padre. Just make sure to pay us the full sum for our work. Tajemství Il Duomo. Prohledejte baziliku Santa Maria di Fiore a najděte uvnitř schovanou pečet asasína. OK. Vyšplejte navršek té brány. Tak já jsem si schválně vybral tuto hrobku, protože tady to je jedna z nejtěžších, co je ve hře, takže proto jsem si ji vybral. Myslím, že prodaných kusů Xbox One je kolem necelých 5 milionů a nevím, prostě nepovedlo se to Microsoftu. Sakra. Abych ještě něco řekl k tomu Tomb Raiderovi, tak prostě Crystal Dynamics se nechal podplatit tím Microsoftem, aby vydal čistě exkluzivitu jenom pro jejich konzoly. Což mě opravdu velice mrzí, že teda
A ještě potom, já jsem si potom četl tu tiskovou konferenci a tam mluvili o tom, že jejich přátelé z Microsoftu. Ano, tyto jsou jejich přátelé, protože za to přátelství dostali velice dobře zaplaceno. A hlavně, já si myslím, že už jsou i zoufalí u Xboxu, protože je vidět, že nemají takové prodeje a chtějí mít tak nějakou takovouhle sérii pro sebe, kdyby která by konkurovala třeba Uncharted. Jasný. Takže tady máme takovou záchranu, jak tomu říkal, což je super, což je v každé této hrobce unikátní, což je fakt úžasný, když třeba spadnete, tak to nemusíte potom dělat celé znova. Určitě s vámi mi napíšte do komentářů dolů pod video, co si myslíte o té konferenci. Zatím, teď samozřejmě, co to natáčím, tak běží EA konference, což je až tak za stolik nezajímá. Jediné, co tam je pro mě důležitýho, je asi Dragon Age Inquisition a jestli třeba ještě něco řeknu o Mass Effectu. Největší tahákem, nebo největší zpráva dne, co dneska jsem četl, je, že včera bylo oznámené nějaká verze hry, nebo demo verze nějaké hry PT. Nikdo nevěděl, co to je, bylo to normálně ke stažení na PSN Storeu, měl to 1,3 giga a kdo to dohrál, tento demo, tak zjistil, co to je, že v tom, že vlastně to není žádná hra PT, ale že to je takový, jak to říct, schovávačka na nový Silent Hill. Úplně jsem neskutečně šťastný, že vyjde další Silent Hill. Jak víte, já jsem strašný fanoušek Silent Hillu a Final Fantasy. A tohleto, ta zpráva, to bylo něco neskutečného pro mě, že oznámili, že bude že vyjde další Assassin. Silent Hill, sakra. Takže to bylo ještě docela jednoduchý, ale ono to teprve teď přijde. Takže teď musím tudy, nebo sem skočit. Jo, tak vidíte, teď jsme spadli a nevadí nám to, protože tady je žebřík, který jsme si schodili. Takže prostě obrovská zpráva, Silent Hill na PS4 vyjde, úplně úžasný. No takhle, ono se jmenuje Silent Hills, ono se jmenuje Silent Hill, takže jestli to bude jakoby víc her, nebo jestli bude i třeba nějaký film, což by bylo úplně úžasné, kdyby vyšel Silent Hill film od Japonců, protože, jak víte, vyšly dva filmy Silent Hill, ale bylo to dělané od Američanů, no a prostě japonská hra dělaná Američany nikdy nemůže dopadnout dobře a bylo to poznat na tom, takže to je jedna z takových těch, asi řeknu, možná i výhod. Tak a teď to začíná být trošku složitější, kudy. Takže tudy se asi nikde nechytnu. Čekej. Se tudy vrátím. Tudy. Já se musím dostat tamhle. A wow, to bylo těsný. Ještě jsem zvědavý na konferenci teda Ubisoftu, protože tam určitě ještě podle mě řeknou něco víc k Assassinům novým, jak Assassin's Creed Unity, tak i Rogue, i když jsem viděl k Assassin's Creed Rogue, teda už nějaké gameplay záběry, teda nějaké ty námořní bitvy. Jako je to pěkný, není to špatný, ale nevím, jestli to zase ty námořní bitvy, já myslím, že už je to takový v úzokách jakoby přežitek. Ale proč ne? Ukázali tam, možná že jenom škoda, že na Sony konferenci neukázali nový Uncharted. Což je možná trošku škoda, protože já si myslím, že na to asi hodně lidí čekalo, ale nechali si to být teda, neohlásili žádné novinky ohledně Uncharted 4, což je možná trošku škoda.
ale... Záleží teď, no, tak počkej, musíme teď sem. Dále oznámili službu Stream Now, nebo jak se to... SharePlay. SharePlay, což je vlastně to, že pokud si budete chtít s nějakým kamarádem zahrát jakoukoliv hru v koopu, tak to teď bude možný, protože, nebo stačí, když si vytvoříte teda lokální hru a můžete s kýmkoliv ze svých přátel na PSN, které máte v přátelích, si tuto hru zahrát. On tu hru ani nemusí vlastnit. Jo, což je taky taková výhoda. Nemusí ani vlastně ani mít staženou. Takže to je super. Jedinou podmínkou, co je, takže je mít PlayStation Plus členství. Což si myslím, že ono se zase koukal, ono to jsou nějakých 1300 korun. Opravdu za těch 1300 korun dostanete za rok 60 her. Pokud vlastníte Xbox, PlayStation 3, 4 a Vitu, tak je to 60 her. Ale i tak prostě se to neskutečně vyplatí. A v porovnání třeba opět s Microsoftem, který na vám nabízí za pomalu ty samé peníze, nevím, jednu hru měsíčně? Nevím, nemyslím si, že je to nějaká extra výhra. Tak. Můžeme jít tamhle, a nebo jít sem. Tak, čkej. Takhle. Že tam jste si mohli všimnout, že tam byla truhla. To jsem přesně čekal, že se stane. Sakra. Nevadí. Tak, vyběhneme to zpátky nahoru tady. Já si dám teda takhle. Mňam, mňam, mňam. A pak tam ještě ukázali, co si pamatuju, něco z Far Cry 4. Že pokud si... Pokud si předobjednáte tu PlayStation 4 verzi, tak dostanete 10 Keys of Kyret, nebo jak se to jmenuje, tak nějak myslím, že... A tyhle ty klíče můžete rozdat zase svým přátelům a můžou si tady tu hru... Je to docela málo, mi přijde. 2 hodiny si zadarmo zahrát. Jo, takže vlastně dáte 10 kamarádům klíče a můžou si 2 hodiny s váma tuhle tu hru zahrát. Což si myslím, jako za ty samé peníze, které za to zaplatíte, tak dostanete tady ten bonus. Já si myslím, že to je pěkný. Proč ne? Je to taková pěkný bonus. A záleží, jak ještě dopadne data konference. Opravdu mi napište, budu moc rád, pokud mi napíšete nějaké svoje názory na letošní Gamescom. Prozatímní, nebo záleží, kdy se na to video koukáte. A... Kdo si myslíte, že letošní Gamescom vyhrál? Jestli PlayStation anebo Xbox? Určitě si rád o tom něco počtu. Takže tudy, to jsme tady, jasně, že teď půjdu sem. Tudy. A vidíte, oni opravdu ty kopky jsou hodně takové... Já tudy nemůžu. Jsou hodně takové komplexní, jo, že to není tady vyšplhej a máš hotovo, to opravdu ne, to takhle není, což je opravdu pěkný. A můžu být zase tudy, že jo? Jo, dobrý. Tak. To jsme tady, musíme sem. Čkej. Tady. To je... OK, tak to jsem nechtěl, tohleto, aby se stalo. Záleží, kam nás to teď hodí teď. Jo, to jsme tady, super. Aspoň, že nemusíme to znovu celý vybíhávat. Že to můžeme vzít jenom takhle jednoduše. A prostě potom... Co třeba ještě mohli ukázat, to je jenom takový ten můj názor, je třeba, dejme to, jo, je Final Fantasy 15. Mohli o tom něco říct, neřekli, škoda. Dále, co ještě tam teda je, tak mluvili tam o PlayStation Now, což je vlastně streamovací služba pro PlayStation, očividně, že jo, kde zaplatíte určitou částku a můžete hrát
jakékoliv hry, které vyšly na staré generace, jako je třeba, počkej, kudy to můžeme vzít? Jo, takhle, tudy. Jako je třeba, já nevím, dejme tomu Darksiders 1. Vyjde to, bude to k dispozici, tady ta beta bude k dispozici v příštím roce pro Británii zatím a potom i pro ostatní státy Evropy. A já tudy nemůžu, tak to je chytře udělaný. A proč se tady nemůžu chytnout? Ono mi to ukazuje, jakoby. Takže já se bojím. Ne, on tam neskočí. A takhle? Ne. To je záleží, kudy to tady vzít, tyjo. Kam, já se nemůžu úplně pamatovat všechno, kudy kam jít, jo, takže... Asi tak. Tam to je nemůžu. Sazeme tudy dolů, takhle, tak. Protože tam je truhla, kterou bych rád chtěl. A není tady jiná možnost, jak tam skočit. No jediná možnost je takhle, takhle a tam, že jo, ale to už jsem udělal špatně a my se musíme dostat tamhle nahoru. Nebo tamhle, respektive někam. Ale to mi asi nepomůže, protože já už tam nevyskočím tudy. Nahoru. A musím tudy. Tak. Takže opravdu, pokud... Ona je taky výhoda mít v dnešní době třeba Twitter, protože na tom Twitteru opravdu tam se člověk dozví opravdu hodně věcí, i těch potřebných od různých publisherů a vývojářských studií. Opravdu je to dobrý, já jsem třeba tam včera při té Sony konferenci, tam se tam opravdu hodně spamoval i svoje názory na ty jednotlivé trailery a tak dále, takže opravdu kdyby měl zájem třeba sledovat můj Twitter, tak pod každým videem je odkaz jak na moji facebookovou stránku, tak na můj Twitter, na... Myslím, že tam mám i Instagram, ale nevím, jestli... Takhle, mám Instagram, ale nevím, jestli ho tam mám pod každým videem, ale pokud ne, tak pokud nezapomenu, tak pokusím ho to tam přihodit do toho odkazu, aby tam byl, nebo do popisku videa. Takže kdo by chtěl, tak já tam píšu i takové různé názory, takové ty rychlé zprávy, co nechci psát třeba na Facebook a tak dále, takže opravdu výhoda, to bych chtěl sledovat můj Twitter, tak může, budu jedině rád. Takže to jsme tady, tak už asi po pátý jsme tady, že jo. Tudy. Hop, dobrý. Jestli já tam vůbec celé doskočím. To je taky otázka. Tak, a teď bych tam teoreticky měl skočit, že jo. Jo. Proto říkám, že opravdu tohleto je těžký. Proto jsem si vybral tuhletu kopku jako první nebo hrobku. Že tahleta je relativně těžká a vidíte sami, že opravdu je. A aspoň při těchto misi si můžeme opravdu popovídat takhle o tomhle o těchto novinkách herní, které se dějí. Původně jsem byl i trošku skeptický pro Shadow of Middle-earth, Shadow of Mordor, ale viděl jsem o tom zase něco víc a včera jsem si to předobjednal. Je trošku komický, že třeba X-Zone tuhle tu hru má za 1099 korun bez žádných bonusů, nevím, jestli to třeba nemají ještě updatenutý. Ale třeba takový JRC, nebo jak se to čte? Hej, ale... Tajná oblast, já vím, že tamhle něco je, co bych rád chtěl mít. Tamhle nemůžu, tam je ten... A co kdybych to vzal tamhle po tý... tam ona nevyleze potom.
Čekej. Kam, já se už opravdu nepamatuju úplně přesně všechno. Jak se kam lezlo, jo? Ale vidíte, že opravdu ta kamera nám ukazuje, aby jsme, hele, vylez tudy a vylez na ten lustr. To nám říká. Ale já teď potřebuju... aby si na to vylezl, protože opravdu... já nevím. Že ono jakoby teoreticky... já tady opravdu neprolezu, což je fakt divný. A když mačkám šipku dozadu a L-ku. Jo, dobrý, chytl se, super. Tak já jsem možná se to předtím udělal špatně. Tak a teď musím... teď je to asi už úplně jedno, ne, tudy musím, že jo, hop. Jo, dobrý, tak povedlo se, super. Tak, jsme tady nahoře. A co pak máme tady schovaného? Peníze si myslím. Jo. Takže teď můžeme tudy. Tak a teď se budeme moct zhoupnout, nebo se skočit sem, zhoupnout se tamhle, hop. Tak a teď už můžeme v klidu pokračovat, super. Si nám to trošku zabralo, ale proč ne. Tak. Kontrolní bod, to se hodí. Kolo při mých pádech, nechtěl bych spadnout dolů teď. Tak se tam radši nebudu ani koukat, protože je to moc vysoko, takže takhle, hop hop, teď už je to relativně jednoduchý, když už jsme tady nahoře, takhle, a hop, hop, tak, jo, takhle, teď takhle, vylez nahoru, bezva. A teď... skočím tam. Budu muset. Ne. Jo, dobrý. Tak, a jsme skoro tam. Bezva. Ha. Tak, tady si můžeme všimnout dalšího. Tady teď je to ta ženská... ženská postava. Asasinky. Tak, pozbíráme co jde, protože jsme, je to náš poklad a nebudeme ještě teda otvírat ten sarkofág. Bezva. A je to asi všechno, že jo? Jo, tak můžeme to otevřít. Tak, a teď je ten nejbližším oknem. Super. Že vidíte, že tohle je ta bazilika. A já umřu. To byla ta bazilika, se které jsme spáchali sebevraždu. Velice pěkné. Takže jak jsem říkal, určitě budu moc rád, pokud mi napíšete teda do komentářů váš názor na Gamescom letošní. A pro dnešek se tady i spolu rozloučíme, jak jsem říkal, chci takhle na každý díl si udělat jednu kopku, protože ono to tak akorát krásně vychází. Já vám teda velice děkuji za pozornost, doufám, že se vám tady to video aspoň trošku líbilo, pokud ano, určitě nezapomeňte dát palec nahoru, napsat nějaký pěkný komentář a já se na vás budu těšit buď zde u Assassin's Creed 2, nebo u jakéhokoliv jiného let's playe a ahoj!